Já třeba mám zkušenost s určitou bariérou obchodníků dělat vůbec video na sociální sítě, že je to drahý, že tvorba toho videa je drahá. Je to tedy pravda? Hele, určitě, já nevím teda, kolik, nevím přesně, kolik ty televizní reklamy, ale jsme násobně levnější za to video. A ono podle mě jde spíš o to jako najít správný poměr. Já si nemyslím, že ono můžeš dělat, jako v Americe to dělají, dávají na, vytvářejí na Facebook, Instagramy jako videa jako se stejnou produkcí jako televizi. Ono teď, my se to učíme dělat jako ve 4 lidech punkově, že na to nemáme štát 20 lidí, jako máme techniku, která by tomu odpovídala, ale je to hlavně o tom nápadu, o tom obsahu. Ty, jako to hlavně je ten obsah a to všechno ostatní, ta kvalita, formát, jako pomáhá ty story, ty myšlence prostě nějak jako fungovat a předat to těm lidem. A pardon, se v tom zakecal, ale na cenu jsem se ptal, jestli je to drahý. Cena. Jako není. Není to drahý, ale je to pro ty firmy drahý, protože tomu nerozumí. Oni si berou, jako někde vzniklo, že Facebook je jako levnej, že tam jsme zadarmo, což prostě jako aby někdo dal jako vůbec jako budgety, spendy. Jo? My třeba nemáme nic facebookových spendů. Facebook se nedělí o spendy, jo? Pokud to nemáme nějaký jako za to za správu peníze. Ale pro nás je důležité, aby ta firma spendovala ve Facebooku nebo sociálních sítích, protože jako pak spenduje, pak věří celý ty platformě. Jo? To je jako, já nejsem placený Facebookem, abych tady říkal, hele, investujte do Facebooku, ale jako vím, že to funguje, jsem o tom jako přesvědčen a když to bude ta firma růst, tak budu růst já i s ní. A oni tomu nevěří, nechcou do toho investovat, přitom mi to může pomoct. Asi protože třeba zásah toho videa, jako to může vidět stejně lidi, jako kdybych dal ty samý prachy, co dám do televize za to video, tak si ten Facebook úplně koupím na ten měsíc prostě, jo, proti ty televizi. Jo, to jako bych si úplně zaspamoval asi úplně všechny a můžu tam kontrolovat a mít mnohem víc jako dát. A ono jako ta kvalita, i Facebook má nějaký výzkumy, že dokonce jako ta kvalita ty přijímané informace, co chceš jako marketák do člověka dostat, já teď neznám přesný čísla, ale je lepší než v televizi, protože jako ty se třečíš do toho mobilu, tak se soustředíš jenom na tu jednu screen a máš 100% pozornost do toho místa, když to televize jako vlevo, vpravo, další zařízení a tak dále.